Ahoj, zdravím všechny bajkery, přeju hezkou neděli. Já doufám, že vám ještě zbyly nějaký síly po celém tom týdnu a že si ještě dáte dneska sednout pěkně do těla. Já jsem právě stál z postele a začneme hned první lehkou aktivitou před snídaní. Já si dám 10 minut běhu, budu střídat běh a rychlou chůzi. Je mi jasný, že každý nemáte doma běžecký pás. Tak můžete zvolit třeba ten trenažer. Tam si můžete dát 20 minut opravdu lehce do 200 W. Tak máme po rozcvičce před snídaní, je 8:20 ráno a teď přichází můj každodenní rituál a to je studená sprcha. Tak doporučuji před cvičením si vždycky aspoň na 5-10 minut rozválet svaly na válci a je dobrý použít i tento míček a pak se rovnou můžete vrhnout na cvičení. Začneme s nějakou zahřívací částí, použijeme k tomu tuhle gumu, doporučuji. Pokud je možný, jestli máte, tak nějakou silnější. Zahřejeme si zadek a hřebí svaly. Tu si dáme tu gumu. Lehneme si na zem. Máme ji nad kolenama. A pak dáme si ruku vlastně na zadek. A hezky si tam projedeme takhle na každou nohu 15krát. Pak se vlastně otočíte a uděláte to. To samé na druhou stranu, taky zase 15krát, to vlastně bude první cvik, pak bude... Pak další cvik, vlastně bude takhle ve sporu, a takhle krásně zase do strany, a zase 15krát na každou stranu. A je to vlastně jenom jedna série těch cviků, je to jenom rozehrátí. Pak tady po tom cviku dáte gumu takhle nad kotníky a pojede takhle do takovýhle pozice. A pak vlastně půjdete takhle hezky 10krát na každou stranu, tak se vrátíte, pokud možná to dělat někde v další chodbě doma, ale tady to jenom předvedu. Potom rovnou z tohohle tak si dáte holubičky. Hezky na rovnováhu. Snažíte se mít tu nataženou nohu hezky proplou. A vlastně takhle jedete na každou stranu, na každou nohu si dáte jich 5. A po těch holubičkách si dáte další cvik. A je to snažit se být fakt pevnej, aby vás to nerozhodilo, tím posilujete vlastně střed těla, celkově ten kor. A taky dejte si třeba 8krát na každou nohu. Všechno, to bychom měli zahrátí. Dáme, budou to 3 cviky v jednom, jeden nebo ty dva jsou také na míči, bude to hodně na kor, na břicho. A pak rovnou stají z toho cviku, tak půjdeme výskoky na výbušnost a na maximální sílu. Takže začneme na míči. Takhle, jako kdybyste šli plank, akorát jste na míči. A pak takhle hezky jedete, kam vás to pustí. A takhle si dáte 8 opakování. Pak po těch 8 opakování zůstanete takhle
a jedete. A to je na každou nohu 6 opakování. Je to i hodně na stabilitu s tím míčem, takže to je super. A pak cvik, který musíte udělat v návaznosti na ten předchozí, je to bez pauzy, musíte tam do toho jít rovnou. Tak si sednete na židli a je to teď fakt na maximální sílu a výbušnost, takže se do toho snažte dát úplně všechno a dáte si 5 takovejhlech výskoků. Je důležitý u toho vyskočit, pánev prostě v tom výskoku mít jakoby jít spát jako dopředu a mít prostě ty nohy natažený. A zkuste do toho hrát opravdu maximum. Předvedu. Tak a vlastně se snažíte krátkou pauzu. Tak a dáte 5 opakování. Pak si dáte nějakou minutu pauzu a vlastně zopakujete zase na tom míči a zase ty výskoky a tak si dáte 3 série. A teď se vrhneme na 2 cviky na sílu. Budou to první cvik, budou dřepy. Já k tomu využívám zase tu gumu, kterou jsme měli na rozehřátí. Je to z toho důvodu, aby jsem byl v té pozici v tom dřepu a aby mi neodjížděly nohy a byly vlastně furt rovně. Já k tomu používám, doma mám 12-kilový kettlebell. Doporučuji třeba barel s vodou, taky dobrá věc. A pak si dáte takhle ten barel nebo ten kettlebell na sebe a dáte si takhle 10 dřepů. Jenom tu pauzu a rovnou se vrhneme na ten těžší. Vlastně pojedete to s tím stejným závažím, ale akorát teď to pojedete na jednu nohu. A snažíte se být úplně pevný střed těla, koleno, aby bylo furt v ose, nikam vám neujíždělo. A jedete takhle 8x na každou nohu a taky to budou 2 série. Tak a máme po posilování a po menší svačince, tak hned usedám na trenažer s aplikací Rowy. V době karantény nemám žádný speciální intervaly, je to spíš o tom se udržovat, protože závody se nám ruší a nevíme, kdy budeme zase závodit, takže mám to teď tak nastavený, aby mě ten trénink hlavně bavil. A k tomu je dobrá ta aplikace Rowy, kde si vyberete z mnoha tras, které se vám budou líbit. Můžete si vyjet i v Itálii na Stelvio, v Toskánsku si můžete zajezdit, takže si vyberte libovolně a dám nějaký tip, jak tu trasu si zajet, když tam budete mít nějaký kratší kopec, tak si ho dáte intenzivně, třeba klidně i na maximum. Potom ty táhlejší kopce si dáte v nějakým slušným tempu. No a ten zbytek bych asi odjel po těch rovinách hezky ve vytrvalosti. Já osobně jezdím v průměru tak 2-2,5 hodinky na tom trenažeru. Díl se mi vůbec nechce na tom sedět. To mě úplně nebaví, ale ta aplikace Rowy mě to docela zpříjemňuje, což je fajn. Zrovna jedu někde v Austrálii, takže docela horko, takže používám tady větrák. Tak a myslím, že po trenažeru bude dobrý si dát nějaký oběd a potom si odpočinout a myslím, že máme splněno a kdo bude chtít, tak podle chuti, tak si může ještě večer, před večeří zastrečovat, válcovat svaly. Regeneraci si můžete dát třeba až na další den. Doufám,
že vás to se mnou bavilo, že jste si dali hezky do těla ještě v neděli, jestli vám teda zbyly po tom celém týdnu nějaký síly. A hlavně zůstaňte pozitivně naladěný, hejbejte se a už se na vás těším, až se potkáme někde na závodech. Čau.